Software UCM je softwarové řešení IPPBX společnosti Grandstream. Software UCM, založený na oceňované platformě řady UCM, poskytuje komplexní, snadno rozšiřitelné řešení sjednocené komunikace až pro 5000 uživatelů. Toto softwarové řešení pobočkové ústředny sjednocuje veškerou podnikovou komunikaci na jednu centralizovanou platformu, která poskytuje hlasové hovory a videohovory, schůzky, chat, mobilitu, analytiku, dohled, přístupové systémy, interkom, komunikaci se zákaznickým servisem a další. Software UCM lze nasadit na virtuální počítače, fyzické stroje nebo cloudové platformy, což poskytuje flexibilitu nasazení, která umožňuje začlenit se do jakéhokoliv podnikového prostředí. Nabízí možnosti nasazení pro více klientů, protože prodejci mohou instalovat a udržovat více zákazníků prostřednictvím jedné instalace a flexibilně přidělovat zdroje různým nezávislým softwarovým instancím. Tím je zajištěna izolace dat a bezpečnost mezi instancemi. Software UCM lze snadno integrovat s obchodními platformami třetích stran díky otevřenému rozhraní API. To umožňuje pracovat s oblíbenými platformami zákaznických služeb, CRM, systémy pro správu nemovitostí a dalšími. Obsahuje také vestavěnou platformu živého chatu pro zákaznický servis, a to i hned po instalaci. Software UCM poskytuje komplexní mechanismy šifrování, ukládání a zálohování dat typu end-to-end. Je také vybaven nejmodernější ochranou proti malváru, která zajišťuje bezpečnost všech dat. Toto softwarové řešení pobočkové ústředny podporuje všechny koncové body SIP a aplikaci Wave pro stolní počítače, mobilní zařízení a web, což týmům umožňuje komunikovat a spolupracovat odkudkoliv a téměř z jakéhokoliv zařízení. Software UCM umožňuje rychlé a snadné nasazení tím, že poskytuje rychlé nasazení s Zero Config a autoprovisioningem pro zařízení Grandstream. Software UCM lze spravovat a monitorovat odkudkoliv prostřednictvím systému pro správu zařízení Grandstream. Pro firmy se vzdálenými uživateli nebo více kancelářemi zajišťuje naše služba UCM Remote Connect plně zabezpečenou komunikaci vzdálených uživatelů. Software UCM je špičkové řešení pro komunikaci a spolupráci, které zvýší produktivitu každého týmu. Objevte sílu obchodní komunikace s Grandstream.